Efteláku. To bude teploočko. Ale to se celý vysype, že jo? Jestli to půjde? Jo. Tak to budu muset naostřit pilu. Budu muset naostřit pilu. Ty kráso, to jsou kusy. Pojď! Pojď! Pojď!
No ty kráso. Do píče, ono to nevyšlo na tu bránu. No, tak to je. Zastávám, že tam bylo jak šňač.